Takže já si myslím, že čas se naplnil bohatě a můžeme začít jednání zastupitelstva města. Dovolte mi, abych vás přivítal na tomto 13. zasedání zastupitelstva města. Je přítomno 13 zastupitelů, omluvila se paní Jirka Petová. Paní Bartíková volá, že je tady za... A Bartíková kolegyně si ohlásila na zpoždění, takže není přítomna. Volba pracovních orgánů. Já se všem omlouvám, že mám těchto pozdě a můžu rovnou se omluvit, že možná odejdu dřív, protože jsem nějakým lékařským zásahem, protože jsem to avizovala, jo, tak se omlouvám. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů města. Návrhová komise. Já navrhuji, aby členem návrhové komise byl Tomáš Jukeš. Tomáš, ano. Petra Pelšková. Já navrhuji Jiřina Mužová. A další. Takže kdo je pro to, aby návrhová komise pracovala v sestavě Tomáš Jukeš, Jiřina Mužová, čili Petra Pelšková? 14. Kdo je proti? Zdržel se. Ověřovatelé. Navrhuji, aby ověřovatelem zápisu tohoto jednání byl inženýr Vladimír Kubánek. Další. Tereza Hasilová. A inženýr Jiří Lajn. Čisto starost. Další návrh. Kdo je pro? 14. Kdo je proti? Zdržel se. Kdo?